Vážení diváci, vítejte u dalšího vysílání eHyde Parku. Základním problémem v České republice je nedostatek práce. Růst bohatství státu a z toho se odvíjející sociální politika státu a kvalita života občanů je závislá právě na práci. To je naše dnešní téma. Jsem rád, že naše pozvání do studia přijali tito hosté. Stanislava Tůmová, předsedkyně krajské organizace Strany práv občanů Zemanovci, Středočeský kraj. Dobrý den. Inženýr František Koníček, ministr práce a sociálních věcí České republiky. Hezký den. Pěkný den, děkuji. Profesor dr. Miloš Adamec, kandidát věd, profesor chirurgické kliniky 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Dobrý den. A také inženýr Ladislav Košťák, bankovní úředník. Hezký den i vám. Dobrý den, děkuji. Pane ministře, jaký je současný stav? Jak by se dal popsat krátce? Podívejte se, pokud začneme inventurou toho minulého období a ta situace je víceméně neměnná už za posledních, řekněme, 3 roky, tak oscilujeme někde z hlediska míry nezaměstnanosti, která je měřena, ale pouze počtem uchazečů registrovaných v úřadu práce kolem 7,5% bodů. Absolutní vyjádření je to řádově kolem 550 tisíc. Dnes vyšla statistika k 30.9. 557 tisíc evidovaných uchazečů o práci. Já bych chtěl k tomu ale říct věc, která by měla zaznít, tak abychom si uvědomovali větší rozsah problému, který tady máme před sebou. Práce jako taková a můj rezort, který v současné době řídím, je záležitostí zejména hospodářské politiky a celkový vůbec politik státu. A rezort práce a sociálních věcí už řeší a léčí jenom ty defekty, které se nepodaří vyřešit v tom dlouhodobém procesu úspěšné alokace investic a hospodářské politiky jako takové. Takže iluze prostě populace nemůže být v tom, že nezaměstnanost je řešena ministerstvem práce a sociální věcí. To je zkratkovité a je to velmi odtažité od pravých příčin toho negativního společenského jevu. Jinak z hlediska ekonomických teorií všem je známo, že pokud nebude růst ekonomika, nebudou tvořeny pracovní nové příležitosti a nová pracovní místa, pak pochopitelně se hledá velmi těžko lék na to, aby si společnost tímto poradila a dokázala vytvořit udržitelné pracovní místo v tak náročných podmínkách. Já musím říct, že je třeba opravdu ale tady kriticky hodnotit to, že vlastně sedm kvartálů po sobě klesá tvorba hrubého domácího produktu. Od roku 2011 jsme se ocitli v reálném HDP níže, než bylo v roce 2008 a zdaleka se neblížíme té hranici. A pochopitelně s tím, jak se omezují hrubý kapitálové investice v rozpočtu, tak pochopitelně tím klesá investiční aktivita. Nedostatek investiční aktivity znamená méně pracovních míst. A to se bavíme jenom o vládním nebo státním sektoru. S tím, jak je nechuť investovat do infrastrukturálních staveb, do velkých projektů, který musí z hlediska odpovědnosti umět nastavit a nastartovat také stát, klesá bohužel, a to je velmi vážná věc, investiční apetit soukromých společností. Stát nikdy neinvestuje prostě celou společnost. To je kombinace státních investic a soukromého sektoru. A my jsme tady svědkem toho, že investiční aktivita v posledních 3 letech velmi, velmi razantně upadla, klesla a pochopitelně se to projevuje v těch negativních číslech. Takže jaký je podle vás skutečný odhad počtu nezaměstnaných oproti té oficiální statistice? Já budu rozlišovat stále mezi těmi termíny. Pokud o nezaměstnané skutečný počet, budeme hovořit o odhadech. Neexistuje žádná přesná statistika, která by, nebo metrika, která by to dokázala spolehlivě změřit ani na evropské úrovni, ani z hlediska českých národních statistických účtů. Uchazečů o práci evidujeme, jak jsem říkal, 557 tisíc řádově, ale pak je třeba si uvědomit, že existují další skupiny,
které do tohoto počtu nejsou zahrnuty. To jsou lidé, kteří z nejrůznějších důvodů už byli vyřazeni z evidence úřadu práce a nesplňují podmínky pro znovu zařazení do její evidence. To je poměrně velmi početná skupina lidí, která vůbec evidována na úřadech práce není. Pak jsou to lidé, které postihla exekuce, různé jiné prohřešky, drobných trestně právních činností nebo jiných, kteří nemůžou být pro nesplnění podmínek vzati vůbec do evidence úřadu práce. Potom tady máme pochopitelně celou řadu aktivní pracovní síly, zejména v oblasti, řekněme, částečných úvazků, to jsou maminky s dětmi, to jsou částečně ženy, které prostě jsou jaksi na mateřství a mohly by pracovat a mohou, které se zpravidla neucházejí a nejsou evidovány, protože po určitou dobu pobírají státní sociální podporu anebo ty dávky, které v dané chvíli mohou z toho systému pobírat. No a velká skupina lidí je pochopitelně rekrutována víceméně i, nebo se dá tak pojmenovat, z takzvaných OSVČ, to znamená osob samostatně výdělečných činných, kterých my evidujeme 950 tisíc řádově, ono to trošku kolísá, ale těch skutečně aktivních, kteří provozují efektivně, aktivně činnost, a těch je třeba si nesmírně vážit, protože to práce od rána do večera, navazuje to na nějakou tradici a zakládá to takový ten střední a malý grunt té české ekonomiky. Ale ten zbytek jsou problematické živnosti, které tedy jsou v oblasti blíže nespecifikovaných poradenství, jsou to víceméně virtuální věci, které slouží spíš k daňové optimalizaci, než k tomu, aby skutečně přispívali jednak do toho fiskálního systému a jednak, aby si sami byli schopni efektivně obstarat tedy vlastně do budoucna dostatečný fundament pro výplatu penzí a tak dále. No a tady s tímhletím, pokud se něco nebude dělat a pokud nebudeme diferovat mezi těmi poctivými a pracovitými živnostníky a mezi to virtuální částí OSVČ, tak se domnívám, že ty lidi dříve nebo později, a to je velké riziko, se nám odstnou na trhu práce jako nezaměstnaní a ať chceme nebo nechceme, musíme s tím počítat, že tady jsou. To, že mají živnost, neznamená ještě, že mají práci, která bude živit a která také přispěje do toho společenského, řekněme, fondu na úhradu těch veřejných služeb, který stát je povinen platit. A odhadem tedy, to zkrátím, pak tady máme ještě bezdomovce, lidi, ten hardcore, který vůbec nejsou evidovaní, čili odhadem 1 100 000, které jsou lidi bez práce a kteří práci nemohou najít. Je to číslo, které pak už vypadá úplně jinak než těch 7,5% při 550 tisících. To se pak dostáváme někde už za výrazně za průměr vlastně Evropské unie.